Zdravíčko dámy a pánové a vítejte u dalšího DC Originu. Dneska se podíváme na Supermana, ale na trošku jinou verzi než toho, co známe, a bude se jednat o Calvina Ellise. Calvin Ellis, kryptonský Kal-El. Pozor, neplést si s Kal-El, trošku jinak se to píše. Je prezidentem USA na zemi 23. Působí v Bílém domě, kde Brainiac slouží jako jeho osobní počítač, zatímco on je Supermanem a chrání svět. Jeho první výskyt byl v komiksu Final Crisis číslo 7 v březnu roku 2009, takže je to celkem a relativně nová postava. Když probíhal Final Crisis, tak byl Calvin rekrutován Superman of the Multiverse, neboli česky Supermany Multiverza, aby pomohl bojovat proti upírskému bohovi Mandrakovi. Narodil se Jor-Elovi Alhaře na ostrově Valto na Kryptonu. Malý Kal-El byl poslán na zemi, aby unikl výbuchu Kryptonu. Byl nalezen chudou rodinou Ellisů, která ho pokřtila na Calvina. Vychovali ho, aby se za každou cenu postavil za sebe a bojoval za to, co je správné. Díky žlutým paprskům slunce se stal Supermanem, taky šampionem utlačovaných a obránce míru po celém světě. Calvin dokonce založil i svou Justice League. Justice Incarnate je složení superhrdinů z různých multivesmírů, aby zabránili kosmickým hrozbám. Mezi členy patří Aquawoman, Země 11, Batman, Země 17, Green Lantern, Země 20, Red Racer, Země 36, Captain Carrot, Země 26, Machine Head, Země 8, Mary Batson, Země 5 a Thunder, Země 7. Na závěr jenom doplním to, že pokud Warner Bros. Chtějí udělat film s tmavým Supermanem, tak je to Calvin Ellis. Je to tisíckrát lepší nápad udělat Calvina, než aby zrebootovali Clarka Kenta. Tak jo, tohle by bylo pro dnešní videjko všechno. Nezapomeňte napsat do komentářů, jak se vám dnešní DC Origin líbil. Zanechte like a odběr a u dalšího videjka. Zatím čus.